Vystudoval divadelní fakultu AMU. Jako absolvent DAMU strávil 3 sezóny v ostravském divadle Petra Bezruče a po 2leté zastávce v Příbrami následovalo období v divadle F.X. Šaldy v Liberci. Od roku 1986 působil v městských divadlech pražských. Po rozdělení souboru přešel do divadla Komedie. Po 2 letech přešel do divadla Rokoko a od roku 1998 do roku 2007 patřil k předním členům souboru městských divadel pražských. Od roku 2008 je členem hereckého souboru Divadle na Vinohradech. Ve filmu se objevil nejprve v epizodních Vysokoškoláka ve filmu Den pro mou lásku a Vojáka, záložníka ve snímku Člověk proti zkáze. Dosavadní největší příležitost na plátně dostal ve filmu Bizon z roku 1989. V televizi se objevil ve filmech Posel dobrých zpráv nebo Proč pláčeš břízo bílá. Je otcem herce Jana Meduny. 1982.